Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, ale z Mr. Invecto. V předchozím videu jsme spolu byli v tramvaji. Už spolu fotíme, vedle mě modelka Jana. To, co má na krku, jsou barokní perly. Co, Jana, jak se ti zatím se mnou fotí? Krásně. Já jsem chtěl říct, tady Janča hodně rychlá domluva. A jak mi psala mail, tak tam napsala mobil. Mě na tomhle focení napsalo asi 100 ženských, ani tam napsala mobil. Jak říkám, je to marný. Co se týká tady Janči, vypadá hodně dobře, má pěkný tělo. Je to velmi vzácný druh, je to druh spolehlivé modelky, jo. Kriticky ohrožený, takže spolu nefotíme naposledy. Lidi, tak se tím mějte a čus. Dobrý je to tak.